Takže čau lidi, tady je normal týpek, nebo normál týpek. A dneska vám ukážu takový tento Game Pass. Si nemusíte ani za ně kupovat, jenom nikdo to neuslyší v Burkecu. Stačí dát YouTube, mně se to tady neukáže, protože vám řeknu, dejte si YouTube. Jo, dejte si YouTube. Já tady mám, ale vy ho neuvidíte. Ale prostě dáte YouTube, napíšete si song, nebo prostě nějakou písničku, koho máte rádi, a já si třeba pustím, třeba toto, tu zná třeba každý, má to docela nahlas. Jako nikdo to neslyší tady Burkecu, ale jako vy si to, je to jako pro vás, jakože jenom vy si to posloucháte a klasicky, kdo má premium, tak si může takhle projíždět prostě, jo, třeba kdo má speedku, jo, tak si můžu dělat takhle a můžu se projíždět prostě. To je vše, dejte mi like a odběr a zvoneček, takže normal týpek, čau, mějte se.